v letošním roce neporušili kralupští seniori tradici v pořádání předvelikonočního setkání se zástupci města a kralupskou mládeží. Mezi členy klubu důchodců České republiky se sídlem v Kralupech nad Vltavou zavítal místostarosta města pan Petr Holeček. Všem přítomným popřál hodně zdraví a dobrou velikonoční pohodu. Schlédl i kulturní program, který pro seniory připravil pěvecký sbor Dvořákova gymnázia. Svojí návštěvou poctil seniory i starosta Kralup magistr Pavel Rindt. Přijal od členů klubu gratulaci k svému významnému životnímu jubileu a společně se připíjelo na zdraví nejen pana starosty, ale i všech přítomných. I na druhém předvelikonočním setkání seniorů vládla ve společenské místnosti Poncianu dobrá pohoda. Žáci pěveckého sboru Dvořákova gymnázia s vedoucí paní profesorkou Markétou Hrdinovou připravili nádhernou směs písní, tentokrát pro městský klub důchodců. Zazněly převážně známé písně z muzikálů a filmů. Líbil se i sólový zpěv a taneček. Studenti gymnázia závěrem popřáli seniorům hezké Velikonoce a každý obdržel ručně vyrobený dárek keramického beránka. Členky sociální komise rady města připravili malé pohoštění a společně si všichni zaspívali za klavírního doprovodu starosty města magistra Pavla Rinta. Budova kralupského penzionu se stala již od samého začátku své existence centrem společenského a kulturního vyžití, a to nejen starší generace, ale společenskou místnost a salonky využívají i jiné kralupské organizace a sdružení.